Čili jeden kilogram dřeva sežere 5 kubíků vzduchu při přebytku 0, nebo respektive 1. Nicméně my tam toho vzduchu dáváme o hodně víc. To znamená, že si uvědomte, v místnosti, když se vymění okna, tak prostě ten vzduch do těch kamen musí nějakým způsobem odněkud přijít. A ty máš úplně promiň, Staně, já jsem ti skočil do řeči, ale určitě ses na to chtěla zeptat. Ano. Ty máš krásný příměr k tomu o muži a ženě. O muži a ženě? Myslíš tím vzduchem? No. Nevím proč, ale jsou 4 věci. Bavím se samozřejmě o vztahu manželském, ano. Bůh prostě to takhle posvětil, že v tom, že to má... No vlastně my jsme ten příklad, každý máme 3 děti, všechny fáze nás baví, je to prostě perfektní. Jako já si říkám, tyjo, fakt to teda... Někdy si říkám, proč nás Bůh stvořil jako muže a ženu, a pak si říkám, tak to bylo dobrý, jako jo, nerozumím tomu, ale strašně mě to prostě celé baví. Takže když to vezmu, aby muž ženu zreagoval, jsou potřeba 4 věci. Nemáme čas, proto se vás nebudu ptát, i když vy, když máte 3 děti, tak vlastně všechno víte. A to znamená, musí se tam vůbec vyskytnout. To je vlastně definice konstrukce ohniště, protože vevnitř to, co hoří, je co? To, co hoří, je uhlík. A? A vodík. Tak, přesně. Uhlík a vodík, jo, správně. A s čím to, co se musí setkat? Ten uhlík, vodík se musí totiž setkat s kyslíkem. To znamená, musí tam vůbec být. Potom je důležité je, že musí se jí chtít, nebo jim chtít, jo, to v ohni, bavím se pořád i o ohništi. V ohništi to znamená vysokou teplotu. Čím větší teplota v ohništi, tím více se jim chce reagovat. Čili jsou tam, chce se jim, pak se musí přiblížit k sobě, objímat se, musí prostě být u sebe blízko. To je v podstatě, to jsou trysky, to je přívod spalovacího vzduchu, aby to přišlo tam, kam má. Čili už tam jsou, už se jim chce, už se objímají a potom už potřebujou, a vzhledem k tomu, že máte ty děti, tak byste mohli vědět, co ještě je potřeba. Je potřeba čas a prostor. Jo? Protože když máte ty děti, oni všude pobíhají, že? Takže a v ohništi to znamená objem spalovací komory. Čím prostě ten plamen nesmí vycházet z těch kamen, nesmí vycházet z toho kotle. Potřebuje mít ten uhlík a vodík čas, aby s tím kyslíkem zreagoval. A tomu už myslím, že každý trošku může rozumět, že prostě není tak jednoduché, aby jsem vzal tu hořlavinu a ta hořlavina zhořela. Takže v tomhle příměru každý může vědět, že teda, že to není tak snadné. A tady je ale velice taky důležité, jakou teplotu udržujeme, že jo? Jakým způsobem jsme schopni tu teplotu zjistit? Tu teplotu, jedna věc je to, jak moc se jim chce, to je ta teplota v ohništi. No nicméně, co je důležité, když si vezmu, že to je krabička, že to je kotel a chci nějakým způsobem říct, že ta účinnost je dobrá, to znamená, že to, kolik jsem tam vložil energie, že velká část té energie mi zůstane doma, tak to poznám tak, že si stanovím účinnost. Jednoduše to můžete udělat doma, nemáme čas, to znamená, když tak se podívejte, ale důležité je, kolik tepla mi vyletí komínem ven. A to zjistím jak? To jsou nějaké speciální teploměry? S prostým slovem je to ztráta citelným teplem spalin, ale pro nás to je komínová ztráta. Čili kolik těch ptáků se mi vlastně nahoře ohřeje? A mám obyčejný teploměr, který vlastně dám do kouřovodu, měřím teplotu spalin. A když bychom se potom podívali, tak ta teplota spalin nějakým způsobem souvisí s tím, kolik mi jde tepla ven. Jsou 2 věci, které to ovlivní, když ty si fenuješ vlasy, tak prostě jedna věc je teplota a druhá věc je, jak moc to fouká. A to, jak moc fouká, to jde o to, jak moc mám ta kamna děravá. Když ta kamna jsou děravá, to znamená, jde mi tam toho vzduchu moc, tak mi jde i moc spalin ven. Když jsme řekli, že 5 000 litrů vzduchu jde dovnitř, tak i 5 000 litrů spalin jde ven. Takže to jste schopni potom se podívat, tam jakový návod, jak jste schopni jednoduše si změřit účinnost těch vašich kamen. A když to řeknu hrozně jednoduše, když to takhle otevřu, tak z toho mám vlastně otevřený krb. Účinnost otevřeného krbu, když moc, kolik si myslíte, že je? Nemáme čas, dobře, takže 15-10% plus minus. Zavíráme krb, děláme vložky a podobně. Jediná věc, co dělám, omezuji přívod vzduchu, protože předtím mi ho tam šlo strašně moc. Ne 5 kubíků, ale klidně 50 kubíků na 1 kilogram dřeva, čili moc. Omezuji ten přívod toho vzduchu,
Ale to není, že bych to měl dusit. To je, jen to omezují, aby to bylo tak akorát. A to, co je akorát, to si tam klidně přečtěte a uvidíte.